Ahoj děti, máte otevřenou matýskou matematiku na straně nadepsané tři prázdný čtverec, cvičení tři, otvírám a vyčtete zadání. Prosím, přečetli jste. Přečti a vybarvi. No já si myslím, že na tom není nic těžkého. Prostě přečtete tady ty věty. Vybarvi tři rajčata a tři rajčata vybarvíte. Rozumíte? Já si myslím, že ano. Přerušte video, až to budete mít hotové, tak si to společně zkontrolujeme. Tak, já jsem přečet vybarvit tři rajčata, no ono by to spíš mělo být vybarvit tři rajská jablíčka, takže já si vemu červenou pastelku a šup, a šup, druhý, třetí. Tak, Vybarvy dvě dýně. Mám tady něco jako oranžovou. Ale jo. Takže dvě dýně. vybarvy, jeden salát. Tak zelenou jsem si už vzal. Teďka bych to potrefoval. Vám to bude asi lépe, bezvadný. Saláteček vymalovaný. Vymaluji tři papriky. Vrátím se k červené pastelce. Tak a udělám, a tady štopka není zelená. Dobrý, takhle jste to vymalovali taky? Já si myslím, že jsme to udělali stejně a že to máme správně.